Mačkáš mi hada, de... Dámy a pánové, já se vám omlouvám, že celý týden nebylo video. Nicméně tady máme hru Hello Neighbor, Reese's Story, den druhý. Dámy a pánové, já jsem Shotgun.cz, pro ty, co byste mě ještě neznali, a natáčím různé hry na tento kanál, hlavně Hello Neighbor, Bendy and the Ink Machine a další, spíš takové indie hry. Tak a myslím si, že se můžeme vrhnout rovnou na to druhý den, druhý díl z Hello Neighbor Reese's Story. Kdo neviděl předchozí díl, určitě se na ní můžete podívat. A my jdeme na to New Game. To už říkám po několikátý. Vlastně jsme skončili, takže nás uviděl soused, mám takový dojem. Nebo něco takovýho. Reese, kde to jsem? Co se děje? Dobrá. Podívejme se, kdo to je. Kdo je tam? Ukaž se! Prostě to pokazíš! Oh! To bylo zajímavý. Co to kruce bylo? Další den. OK. Výborně, nějaká noční můra. To je tak zvláštní, co je v tom basementu, co je v tom sklepě. Dneska se tam podívám. Počkat, co byl ten zvuk? Nějaké podivné věci se tady dějou v sousedově baráku. Počkat, soused odchází? A konečně mám šanci se dostat do toho podzemí. Do toho sklepa. Výborně, takže jdeme do sklepa. Jdeme. Tak, přes ulicu, soused odešel prej. Že my jdeme do sklepa. Za Reeseho, protože Reese byl šedej. To se ani nepamatuju. Tak. Get into the basement. OK. Máme se dostat do sklepení. Tady máme všude ty manekiny, co nám k tomu řekne? Aha, jo, to už bylo v předchozím díle. Je to manekin. Proč tady soused má? Mě by zajímalo spíš, proč tady soused má tolik televiz. A tolik knihoven. A zajímavá hudba tady hraje, taková hororová. A proč má hlavně postel v kuchyni? To už jsme si řešili taky minule. To v tomto baráku se vyznat bude. To bude teda něco. Dámy a pánové, samozřejmě budou videa každý den, akorát teďka prostě nebyly, protože jsem byl týden pryč. No co se dá dělat? Tak. Tady bylo nahoru asi. Ukažte tady nalevo. Jsme tady prošli vůbec celý. Ježmarja, to je tak veliký barák. Co? Tudy, že? To se nedostanu. To je zamknutý, OK. A tady jsme nebyli. To je horní patro. Ti manekýni se hýbou. To není dvakrát příjemný. To není dvakrát moc příjemný. To je bludiště normálně, fakt. Řekneš k tomu něco, Reese? Neřekneš? Reese nám k tomu nic neřekne, že se tady hýbou manekýni? Zajímavý, to už jsme prošli tady, takže jdeme nahoru. Doprava, no vprava jsme nebyli, protože můžu to prohledat třeba? Nemůžu. No dobrá. Nevím, co mám dělat vůbec. Asi to nějak projít tady. Bych tak jako nějak s tím počítal. Akorát se tady hýbou ti manekýni, proč se hýbou, jako proč s nima nic nejde udělat, hele, klíč. Cože? Páčidlo, když to vypadá jako klíč, kamaráde. Ježiš, ten vývář byl tak líný, že zapomněl předělat texturu, ach jo. Páčidlo, to už říkám po několikátý. Tohle by mohlo být použito na vypáčení těch dveří. Nebo spíš těch dřevěných prken u dveří. No to by teda mohlo být na to použito, Reese, to by teda mohlo. Jdu dobře? Já nevím. Já prostě jdu. Jdu, manekyni, uhněte. Mimochodem, dobré zprávy, nebo nevím, jestli to budou dobré zprávy, ale řeknu vám takový spoiler, že chystám série. Ta série bude z Ark Survival Evolved, samozřejmě, z téhle hry, Bendy and the Ink Machine. To samozřejmě taky, Hello Neighbor taky samozřejmě, a ještě i z těch Reese's Story, to si dohrajeme taky celý. A taky ještě zkusíme Crash Bandicoota, jestli vás to bude bavit. Co to? Halo? Můžu tam mít? Musím něco zmáčknout?
Jo, aha, items. Počkej, co? Weapons, tak, crowbar. To nemůžu použít? To nemůžu použít. Skills? Special? Tady máme nějaký i skilly, equipment, resi. Change. Weapon. Takže tak jak to použiju? Takhle? Takhle? Ty můj, tady máme i zbraně, to jsem nevěděl vůbec. Jak se to používá? Kaž, máme to equipnutý? Já vůbec nevím. Status. Máme crowbar, OK? Takže asi ještě nahoru. Wow, to je zajímavý. Nevím, jak se dostat dál. To se moc často nestává, to si řekněme na rovinu. Každopádně se to líp ovládá než předchozí díly, než předchozí Reese's Story, což bylo Bendy and the Ink Machine. Co máme tady? Veliký bludiště, tady má postel soused. Až tady má postel, dobrá, ale můžeme se schovat? Nemůžeme, dobrá tedy. Tady to projdeme. Tady nic. Tady nic není, aha, dobrá. Takže musíme nějak... použít ten crowbar. Hele, tady máme něco dalšího. Je to klíč. Aha. Takže máme pokračovat evidentně do těch bílých dveří. To tak vypadá. Počkej, tady jsou další, ne? To jsou ty furt jedny, že? Je to zamknutý. Počkej, teď jsem to teďka... Teď mám klíč, prosím tě. Můžu jít teďka tudy? Jasně. Okej. Okay. Zamknutý. To je všechno zamknutý asi. Tada, a jsme tady. Vypadá to, že potřebuju něco, čím se dostanu dovnitř. Tohle bude otravný. Mám crowbar. Jestli s tím manekyní budu takhle hýbat, a i když mě bude soused nahánět, tak to bude otravný, protože mi určitě vstoupí do cesty a já... je tam nějaký item, je tam nějaký item. A já jim nebudu moc se vyhnout, že? Tak tady doleva, výborně. Bez tak ty manekyni po mně půjdou. Jestli equipnu ten crowbar radši. Equipment, tak. Tyjo, to se mi líbí, že máme to... Že máme... Věci. Že máme zbraně, tak. Máme crowbar, výborně. Tak, teď si vezmu tady ten item. Keycard! Pravděpodobně pro dveře. Nebo mohla by být na ty dveře. No to jistě by mohla, Reese. To jistě by mohla. Modli se, že to je na ty dveře, což je jako jasný, že to je na ty dveře. Tak. A teď můžeme jít get into the basement. Dostat se do sklepení, tam chci já jít. Dobrá. Jdeme tam. To jsou dobrý zvuky. To je jako když já ráno vstávám a kopuju tady. Wow. To je hodně... Co? To je hodně... Vzduchu? Air? Moje hlava... Já jsem spadl? Moje oko bolí. Hele, máme konečně nějaký obrázek, takový pěkný. Počkej, já jsem si rozbil oko, fuj. Moje oko je rozbitý. Nemůžu se teďka zastavit. Už jsem takovou cestu, musím pokračovat. Já tohle odmítám. To oko, ty jo. Konečně je čas na to tohle skončit. Jediné, co musím udělat, je počkat. Pak ho zabiju. Pane bože. Jo, počkej, to jsou nějaký otazníčky, jo? To mluví někdo jiný. To mluvil ten soused. Vypadá to, že potřebuju nějaké věci, abych se dostal dovnitř. To bude otravný. Počkej, ty to si říkal už. To se mu buglo vývojářovi, evidentně. Proboha, to je budiště. Jakože to říkal předtím, než jsem šel do toho sklepení, okej. Máme crowbar vypnutý, takže ho zmlátíme, souseda. To je bludiště. Půjdu po mně, manekyni.
Ne. Projdeme. To je pohoda, ježiš, bludiště už tady jednou bylo, ježiš, já jsem nejlepší na bludiště, podívejte, už jsem u konce skoro. A jistě, že to vede tudy, no, pohoda, jahoda. No, ty jo, na první pokus. Wow. To je zajímavý. Co je tady dole? Že to ještě pokračuje, pro boha, mě se nechce to... Počkej, co je tady? Nic. Počkat. Tady jsem byl předtím. Jo, to máš pravdu, tady jsem byl předtím, co když půjdu furt rovně? Aha. Aha, už jsem určitě byl v téhle místnosti předtím. Ale tady víc manekínů, čím dál víc manekínů tady bývá. OK. Zajímavý. Takže máme jít furt rovně. A bude schválně, co řekne příště, jo? Ha, co je tohle? Jo, začínám se bát, dámy a pánové. Je tady něco novýho? Ne, jenom víc manekínů, kteří se nehýbou. Oh, zajímavé. Bu bu bu. Co teďka? Počkat. Co to bylo? Nebo... Kdo to byl? Ah, moje oko. Co je s ním špatně? Ježiši. Měl jsem zranění podobná tomuhle, ale... A, ale? A, ale nikdy to takhle strašně moc nebolelo. A nemyslím si, že tohle by byla moje krev. Moje krev je více světlá. Co tak sakruje? Aha, já chci jít domů. Proč jsem si myslel, že tohle bude dobrý nápad? Tohle nezvládnu. Ale nemůžu se zastavit. Musím pokračovat dál. Dobrá, Reese, ty jsi odvážný chlapec. Aha, musím počkat. Musím počkat na správný čas, kdy udeřím. Cože? Proprovesil? Nevím, co je proprovesil. Ježišmarja, že něco potřebuje. A on je tak blbej, že to neví. Ježiši. On neví, co mu teče z oka. Dobrý smích, sousede. Podobnej jako Bendy. To je ale opravdový idiot. My nejsme idiot, my jsme Reese. Aha, to už je konec? Aha. My jsme Reese, my jsme borec. Tyjo, tato kapitola začíná se rozjíždět čím dál víc, dámy a pánové. Takže já doufám, že se vám líbilo tohle video, pokud ano, určitě hoďte like, popřípadě odběr, pokud ještě nemáte. Určitě se podívejte i na moje ostatní videa, tady by měly být někde ukázány a podívejte si do popisku videa, je tam můj případný editor a grafik, takže se podívejte určitě na jeho kanál. Já se s vámi pro dnešek loučím, mějte se hezky a ahoj!